Zase se vracím k oblíbené frázi, že expert není ten, kdo ví nejvíc, ale ten, koho se ptají. Někdy stačí titul bakalář a taky hodně drzosti. Možná troška heroinu a vychytralost, jak vycouvat z Tanzánie dřív, než přijde zatykač. Představte si to. Muž, zachránce dětí, hrdina Afriky. Projekt Česko-Slovensko-Afrika. Stovky tisíc, miliony od dárců, úsměvy na fotkách z černoušky, srdíčka, slzičky, dojemné příběhy. A potom realita. Peníze na drogy, za sex, na úplatky, aby zločiny zůstaly pěkně pod kobercem. Nazvali ho monstrem. Desítky svědectví, muži, bývalí přátelé, kumpáni, děti, ženy, zaměstnanci. Všichni popisují sadismus a sexuální násilí. Jaké normální mozek ani nepobere. A co udělá tenhle náš expert? Nasedne na letadlo a pláchne hezky zpátky do Evropy, jako by nic. No a teď hádejte, kde sedí. V televizním studiu, košili, s mikroportem a moudře klopí oči, když mluví o nebezpečných sektách. Samozřejmě těch, které si sám vybere. Nebo je možná někdo vybral za něj? Protože dnes stačí říct sekta a lidi přestanou přemýšlet. A zločinec se stává moralistou a oběť sektářem. No a to není všechno. Tenhle pán vesele přednáší o psychické manipulaci. On, který ji provozuje na úrovni KGB. Tím, co dělá, totiž splývá z mezinárodní sítí antikultovních aktivistů, která vyrůstá z Ruska. V čele je figurka jménem Aleksandr Dvorkin. Člověk, který by psychotesty neprošel ani jako řidič autobusu. Při vší úctě k ním. Ale víte co? Tihle lidé mají společný jeden rys. Neodolatelnou touhu kontrolovat druhé. A boj proti sektám? Nádherná záminka. To je veřejně akceptovaná zástěrka proto, aby mohli beztrestně šikanovat, ničit, ponižovat. Geniální, že? Řekneš sektář a všechno ostatní je úplně jedno. I důkazy, i lidskost. Až jáhle skončí tam, kam podle těch desítek výpovědí svědectví patří, to znamená za mříže, bez přístupu k internetu a k lidským bytostem, jeho místo určitě nezůstane prázdné. Antikultovní síť okamžitě přitáhne nového psychopata, protože tohle je jejich ekosystém. Temný, šklebící se svět, kam to normálního člověka netáhne. Ale sadistu, no jako světlo noční můru. Jáhel totiž není výjimka. Je to typický produkt antikultovního systému, kde se zlo schovává za vývěsní štít ochrana společnosti. A kde ti nejnebezpečnější lidé dostávají mikrofony do ruky. A poklepání na rameno. Od těch, co nic nevědí. A nebo vědět nechtějí. Antikultovní síť je nacismus v novém hávu. Je to legalizovaná forma sadismu. A jako taková musí být postavená mimo zákon. Na mezinárodní úrovni.